Tak já vás zdravím, ukaž to mámě! Protože tohle musíš ukázat nejenom mámě, ale celý rodině. A já myslím, že se tady trochu svět změnil, jako. Nejdřív jsem byl zklamaný, mluvím o One releaseu, preview, ChatGPT, GPTčka novýho a pár faktů. Ten preview je pořád založený na čtyřce. Jo, to se ví. Je to i tím, jaký má cut-off dat, stejný jako čtyřka, konec 2023. A to znamená, že to je jenom nová technika tréninku, ale už trénujou pětku, ten, co budeme dělat Orion, ten model. A já nevím, jestli to bude ten O1. Tady se podíváme na jejich blog. Jo, to je... Já už jsem to ukazoval na jiných videích, ale tady je někde technický paper k tomu. A tady je hrozně důležitý pouze toto, kdy tady je vidět, kde je čtyřka, kde je O1 preview a kde je O1. Jo, že ty skoky jsou docela velký. Pořád ještě. A tady to nás čeká prej do konce roku. Což je crazy. Jo, tady pak si něco zkusíme. Mně už samozřejmě došel ten v interfejsu. Nemám žádný chat interface pro to. Pořádnej. Nechal jsem to napsat nějaký svůj chat interface na jeden prompt. Zkusíme. Já už mám takovou krávovinu, která docela funguje. Bota jsem s tím napsal včera autonomního. Já bych chtěl, nebo chci, musím mít autonomního bota, který mu dám úkol a on se prostě k němu prokope. Dneska to s AI týmem proberu a potřebujeme to napsat, no. Ono se to teda napíše samo, ale co chci říct? Velmi důležitá věc. Nejdřív, jako všichni, no to, vám to není zase tak dobrý, Q1 na Code Warsu, samozřejmě, že oni si můžou lhát ty statistice, nebo samozřejmě, že si to překrášlou, tak jsem tomu dával své oblíbené, kde to tady mám, já tady mám někde ve svém profilu, kata, a tady bude, myslím, unfinished, jo, a tady jsem tomu dával, jo, tak tady třeba dáme language Python, no, ničím jiným už moc nedělám, a mi to jedno, tady jsem tomu dával, čup, puzzle fighter, kde to je, sliding puzzle solver, tohle on nedá, on to dá, já už jsem to myslím i ukazoval. Tady máme jenom jako solving arrow puzzle, tady tohle byl, tady to je preview, 66 vteřin mu trvalo, než se zamyslel se nad tím, a jedno promptovka, jo, jedno první řešení, a abych chtěl, abyste to viděli. Dáme to pryč, počkat, někdy nevím, co mám v clipboardu, když udělám tohle, jo. Tak, a dáme test. Tady je slide puzzle. Cože? Jo, on to napsal vlastně v threadech. Jo, to je největší hustota. To je vlastně, to jsem chtěl říct, to je tady samozřejmě zakázaný. Jo, protože přece musíme mít nejefektivnější algoritmy. Já si radši koupím víc procesorů, jo, to je odpověď, jak on se jmenoval. Já na jednu stranu respektuju hodně tohohle kluka, protože jako jediný udělal challenge, že jako šel, fakt to naprogramoval, ale my si myslíme teda, že podváděl, jo. Prima IQ 148.
No, dobrý, o to nejde. Tady jde o to, že on fakt šel a naprogramoval tady ten sliding puzzle, ale top down, to znamená, že on přišel a psal to jakoby jo, ale respekt pro něj, naprogramoval to, fungovalo mu to a dokonce mu to fungovalo i algoritmicky. Ale tady je hustý, že on rovnou použil thready, protože věděl, že to bude trvat dlouho. To jsem mu zakázal v druhém promptu. Kde to je? Že nebudou thready, jako sorry. A on šel a udělal tohle. Tondu dáme pryč. Tonda říkal jako, že AI nikdy, jo, že to je hrozný. Za chvilku si o tom něco povíme. To je možná dobrá reakce. No a... Ježišmarja, co to zase chce? Jo. Slide puzzle. Prčit, teď to nem... Tady, že by to bylo... Já nevím teď, teď... Jsem zmatený, protože točím moc narychlo, nemám čas a... hop. Slide puzzle. No do pytle. Já nechápu, jak to, že mi to tady procházelo. To je nějaký jiný. Jo. Myslím si, že to bylo nějaký jiný. Myslím, že se nepletu. Arrow puzzle, tohle. Jo, sorry. Tak Q2, jo. Tohle. Pardon. Jo. Takže... Mám jiný řešení, jo. Teda jiný, ukazuju vám něco jiného, takže to bylo tady a tady, tady je solve, že jo, jo, solve line copy, jo, no, tady je, já jsem to zraně ani nečet, jsem to jenom zkusil, no a tady mu pásly dva testy, v podstatě na první prompt, protože, jak říkám, použil tam thready, dal jsem mu to pryč a na třetí prompt, teda první byly thready, druhý to a třetí to dal. Pak to nezvládne, protože to zase moc dlouho trvá. Jo, protože on to věděl, jak říkám, tak tam použil thready. Ale je to preview. Tady, jak jsme si ukazovali v tom techniklu na speciálně na coding, tady bude mít 89 dvo to bude o 27% lepší. Takže uvidíme. To je další věc, jo. Co je potřeba si uvědomit. Tady mu pásujou všechny testy a tady list index out of range. On se to pak pokoušel spravit a už jsem to prostě nedal. Mě štve, že nemám prostě ty testy. Jo, from import, blabla. Nevím, co to testuje tím pádem a nemůžu mu říct, jak, asi budu muset najít jinou Code Challenge stránku, kde je to nějaký lepší trochu. Ale, to je začátek, jo. Tady je důležité si uvědomit, jako tady tenhle týpek, který, on má tady docela dost zhlídnutí, myslím, že mu urostou i odběratele, řekl bych. Jo, 1000 odběratelů za den. On je nějaký vystudovaný PhD fyzik. A dával tomu PhD fyziku jako jeden z prvních, prostě přišel a začal tomu dávat PhD level testy a úplně tady to je vidět, jo. První video
A před dvěma dnama a úplně s tou otevřenou pusou je tam správně. On podle něj vyřešil 3 ze 4 na 100% a 4 na 80% správně. PhD level otázky. Jo. Na dalším videu je zase, já nevím, jak se ten týpek jmenuje, ten se toho vyloženě, ten se toho bojí. Bude spousta lidí, kteří teď budou ten pride, to svoje, jak jsou hrozně chytrý, samozřejmě, že to mám taky, ale už jsem to dávno opustil, protože to nemá smysl v současné době se chlubit tím. Nikdy ze mě nebude, je to taková abstrakce, nikdy ze mě nebude hackerů, který je druhý na světě v šachách. Trápím se s šachama a když mi to jde úplně nejlíp, tak mám Elo 1560 v blicu a to je strašně málo, že jo. To je hrozně na to, kolik jsem toho odehrál. Asi mi to absolutně nejde, takže někdo má větší talent, někdo má větší talent na chápání algoritmů, matic a já nevím čeho všeho, integrálu, blekoty, fekoty. Ale to všechno bude obsolít, to všechno bude, je dead. Už teď je to mrtvý, tady ten pride, to svoje bejt hrdej sám na sebe v tom, že toho strašně moc vím a umím. Protože tady ta věc je inteligence, kterou si můžete nakupovat a je ve vaší kapse. Není, ano, není dokonalá, jenže lidi hrozně zapomínají. Já nevím, jak se ten týpek jmenoval, můžeme se tady podívat na moji historii. On je docela podle mě známý na netu. Jo, musíme to najít. Samozřejmě, že děti jsou zalogovaný do mýho účtu. Takže koukaj. Já to musím najít, jo. Bude mi to chvíli trvat. No tady už to není. Kde jsem to? Momentík. Tady. Tenhle. Tak on má 334 000 subscriberů. Teo T3GG. Tady tenhle ten. Úplně jasně. Se to jako je na to nasraný. Nejdřív říká, že to neumí vyřešit nějaký vektory. Vertices, teda ne vektory. Vertices to jsou, to je co? To je... vrchol trojúhelníku. Tak se zeptáme Klóra. Vrcholy, ano. Tak jo, vrcholy trojúhelníku. Vrchol vertex, jo, dobře, vrcholy. Tak on to nějak, on to dá jenom dva, ne tři. Takže to říká jako, že to má řešit PhD otázky a nedá to tady základní matematickou věc. Ale potom sám s otevřenou hubou, jo, tady na to nadává, samozřejmě tady na to nadává jako, že oni se spojili s Devinem, to se mi taky moc nelíbí, ale dobře, protože on ho koupil vlastně Microsoft, oni jsou Microsoftu, to jsou zase všechno nějaký shity. Tady, že to napsalo hru na jeden prompt, ok, dobře, ale tady potom, tady začne taky čumět s otevřenou hubou, protože tomu dává nějaký hrozně těžký testy, a ještě to je mini, jo, ještě to je ten mini model. A on vyřeší, tady za to začne nadávat, protože tyhle testy nedává žádná AI. Jsou nějaký, bych se na to musel podívat, principě. Jsou to obrázky, které mají v sobě nějaký logický vzorec a AI to prostě nedává, protože ona na to není natrénovaná a nerozumí tomu. Ano, není to AGI. Za mě jsme se přiblížili na 80-90% AGI, protože, nebo, my už jsme na AGI. Žádný, jak to říkal Elon Musk, žádný člověk už v tom preview, proti tomu preview modelu, není schopnej být chytřejší než ta věc ve všech jejich schopnostech. Já tady ukážu právě, o čem mluvím. On byl taky hrozně jakoby proti
říkal, jako to je krám, to hrozně malý skok na to, co hypovali a tak, ale tady si to začal uvědomovat. A já si to taky uvědomuju, už 2 dny o tom medituju, když jsem si taky říkal, tyjo, nedá to prostě Q jedničku na jeden prompt, zase to dělá to. To jsem dostal i z GPT-4, že jsem tomu dal Q jedničku, vrazil jsem tomu pořád, jako co to hází, a nakonec on se dostal k řešení, řekněme, ale algoritmicky špatně, že to prostě nedával v čase. Že to moc dlouho trvalo, no tak O1 Preview to dá na jeden prompt, že to nedává algoritmicky, že to prostě v čase nedá. Ale jak jste viděli, tak on hned použil thready, to znamená, že by to rozložil na 24 jader procesoru třeba, čili 24x snížil výpočetní náročnost, nebo výpočetní čas na výpočetní náročnost, samozřejmě, to je stejná. Ale tady je potřeba si uvědomit, že ukazuje tweet, že nejinteligentnější matematik Terence Tao, nebo o něm to říkají, že prej Terence Tao říkal, no já nejsem tím moc jako nadšený, jo, není to úplně dokonalý, je to na úrovni vystudovaného průměrného vysokoškoláka. Řešili s tím PhD věci, nějaký tady, co mu to pomohlo při nějakým výzkumu rakoviny, to tweetoval. Derya Untmaz, medical doctor, jo, a další, co s tím řeší fyziku, matiku, pak je tady vidět, že to řeší ten nějak ten New York sliding puzzle, nebo ten New York, jak je to New York? Tady, the crossword, nebo Wordle, nebo tady tohle, to je to, já teď nevím, který, jo. Ne, to ne, ono ještě něco jiného. Je to tady to 29%? Šup, dělej. Connections. Tohle. Tohle prej to nechápe. On nemá vision, takže já bych to musel to tam nakopírovat, jako, nebo nechat to přepsat. Tak potom můžeme udělat, ale říkám, došly mi prompty na preview 1, ale máme apičko a já nemám to, já nemám nějaký pěkný ksicht, jo, protože tady tohle nedává ten preview model. To je big AGI. On to tam asi nedá. On tvrdí, že to bude až ve dvojce, já jsem to včera upgradeoval. Včera to tam dělal, no, takže on tvrdí, že to bude až nějaký další verzi. A dobře, to asi za chvíli vyleze. Nebo si to napíšu sám. Teda respektive ta věc to udělá. No, ale to je, že ještě nemáme ten největší model. A už teď je to impresiv. Je to jako, jo, já už jsem to ukazoval na videu před 2 dnama, že to na videu ukaž to tátovi a mámě a babičce a dědovi, aby si všichni uvědomili, že když budeš takhle chodit do školy, do té školy, co chodíš, tak co tam budeš dělat? To je můj dotaz, co tam jako, ono to totiž vyřešilo českou maturitu, že jo, celou jakoby. Jedno všechno, first shot, zero shot. Zero shot tomu říkají. Jo, že no, prostě na první to tam dáš a on ti řekne odpověď. Tam dáš a on ti řekne odpověď. I bez možností, jak to mají v té maturitě ještě, vylepšené maturitu o možnosti. Prostě to tam dáš, on to napíše, vyřeší. Správně, všechno. A to je jenom maturita. Myslím, že i vysokoškolský otázky. No a teď jo, teď přijde ta bomba. Tak, teď se podíváme, doufám, na nějaký starý videa. Teď to nemůžu najít, jo. Nějaký...
To je před rokem. To ani nemůžu najít, já potřebuju 3 dny zpátky. Jo, tak. Je jedno, jo, tady jde jenom April 2023 a to je jenom rok, já potřebuju, jak to vydali, oni to ještě nejsou ani 2 roky, jo, ale jo, no prostě nemůžu se dostat ani k 2 roky starým článkům, kde by jste si všichni uvědomili a lidi by si uvědomili, kdyby si to srovnali v hlavách, protože žijeme v době, kdy co se stalo na internetu před týdnem už nikdo neví. Protože to byla doba ledová a kamenná a já nevím jaká. Tak porovnání, ono to nejde už ani zapnout. Jo, můžeme se podívat na starý, na Claude 3,5 High, na jeden z hloupých modelů, jo. Kolik je 20x10? On to spočítá. Protože už je moc chytrý, ale 3,5 GPT, který vyšel před méně než 2 rokama, to nedal, řekněme. Myslím, že to nedává takovýhle otázky. No a teď to dělá vysokoškolskou matematiku. Můžete si to vyzkoušet. Nebo můžete mi napsat, říct. Já to se budu snažit jako zprostředkovat co nejvíc lidem, aby to pochopili. Můj cíl, bohužel zase dneska nemůžu, protože nemůžu, nemůžu být u počítače. Tak tady je něco, kdy já jsem včera s tím udělal, že mu takhle jenom dám goal a tady je nějaký agent, který on si ho sám napsal. Už máš 400 řádků. Jo, ale byla to, je tam Aider, jsem to nechal psát, čili soneta 3,5 kousek. Vždycky, co jsem si vymyslel. Tak tohle napsal ten O1 Mini. A teď, jo, já jsem mu tam dal paměť. Takže já mu smažu paměť teď. A vysvětlím vám, co to dělá, jestli se mu bude chtít teda, jo. Teď to zalezlo do LLMka, on to udělal hezky barevný, jo. A on pak vyblejvá, já jsem tam teď udělal nějaký mechanismy. A on si může dělat, co chce v té mašině. Je to princip interpretru, ale teda open interpretru, ale jiný. Trošku. Protože žádný model, protože tam ten preview nepodporuje function calling a nevím co ještě. Takže to tam leze, je to tam napsané jako bez function callingu, jenom tak, že to tam dává command, bla bla. Jo, hele, a už to normálně stáhl. Já jsem mu řekl, že musí získat zprávy o počasí a on a může si nainstalovat, co chce, může prostě udělat, co chce a žije v Debianu a může si dělat naprosto cokoliv. A já potřebuji, aby tenhle agent, protože jsem línej, tak můj cíl je, aby vytvořil rák a dokumentaci k našemu systému, protože on je ten rák docela složitý, on si ho celý samozřejmě navrhl, čankování kódu, nějaký spojitý graf toho, kde, jaký tam jsou include, require a tak. Takže já potřebuji, aby to jako naimplementoval, abych ho jenom pustil s promptem vytvoř rak podle tady těchto pravidel pro tuhle codebase. Otestuj si ho, vyspoluj si další childy. Prostě to, co za chvíli bude. Jo. To já budu potřebovat něco.
aby se sám spawnoval childy, nebo ne childy, ale siblinky. Jo, já to prostě udělám. Musím, ale nebudu počítače, to je jedno. Prostě uděláme systém, kdy on sám bude psát, bude pouštět svoje klony a bude je vylepšovat. Jo. A pak to je jenom o tom, kolik vytáhnu z peněženky na to, aby ten systém přece něco udělal. Protože umí programovat, je root na serveru. Jo, tady jsem mu udělal nějaký virtuál, tam si může žít do aleluja. Tam jde jenom o to, aby ho nezničil. To se prej tady jednomu kolegovi děje, je mi to trošičku líto, že to řeknu, bohužel je to Windowsák, jo, tady. Respekt ale pro děj, že jede taky LLMka, ale podle mě Windowsák nemůže dát LLMko z toho pohledu, že ho necháte žít v systému, jo, protože když bude žít ve Windows, tak se mu bude dělat blbě, jo, od žaludku. Já jsem teď instaloval synovi na počítač Windows a málem jsem se z toho opupínkoval, jako horší zážitek v sobotu. Celou sobotu jsem snad ani mít nemohl. By zajímalo, nejenom jak to můžete používat, ale jak jste tam vůbec nainstalujete. Musíte, vždycky to hodilo, že to něco potřebuje. Nešlo to bootovat přes nějaký OSM, boot optionu, tak tam muselo být UEFI, než jsem na to přišel, tak jsem se myslím opupínkoval, protože to furt nevidělo hardware, tak jsem scháněl ovladače, ani s ovladačima to nevidělo hardware. Tak jsem pak až na 150. pokus vygooglil, že to má být přes UEFI, bootl jsem to přes UEFI. Potom, než jsem vytvořil vůbec správný bootovací UEFI, nesmysl, protože to musíte zase dělat jenom na Windows, protože to nemůže být na FAT32, protože tam je moc velký soubor, blekoty, fekoty. Tak potom, až jsem to udělal, tak zase nebyl tam Secure Boot zaplay, tak jsem zaplul Secure Boot a stejně to něco chtělo, nějaký PPM, nebo já nevím, nějaký šifrování hardwareový, tak jsem to ještě musel jít zapnout a až potom, to znamená po tom, co mi málem explodovala hlava, rozmláceno 150 klávesnic, tak potom to teda jako nabutovalo a pak to stejně házelo blue screeny, ale to asi není Windows. No, respektive na Linuxu to nehází, Windows hází blue screeny u syna. Což je úplně neuvěřitelný. A to desítky, jedenáctky nedělalo to, ale pravděpodobně to hardwarem, takže to je jedno. Ale tady ten můj agent si bude hezky žít tady v Debianu. No a jak říkám. A teď má memory, já myslím, že teď řekne, že už to jako udělal. Protože si to vytáhne z paměti. Jo. Tam je princip, že on bude mít paměť. To je jediný, co je v současnosti prostě struggle a problém. Vy ho jako nepřiučíte to LLMko jinak než kontextem. A 128 000 tokenů není dost na to, aby byl tak chytrej, aby jako si dělal úplně co chtěl a dosáhnul jakýhokoliv cíle. To je za mě jediný problém v současnosti. Ale jakmile tohle se musí nějak vyřešit, no, jako by spát to do ragu nebo nějak. Já nevím, co teď dělá, ale jo, to je blbý, že to ani neumí streamovat output tokeny a tak. No ale celý ukaž to má mě, tohle je o tom, že co ještě chcete, když to je teď schopno po necelých 2 letech řešit PhD problémy. A to ještě říkám, je to založený na 4, pořád, to je pořád 4, jakoby, ale je tam jenom přidaný ten strawberry algoritmus v tréninku na reasoning. A tím pádem, až vyjde Orion, nebo já nevím, tak asi nadávají 5C, což bude asi O1. Já netuším, jak to tam mají interně, tady ten krám nic nedělá. Nevím, co to bude dělat, no to je jedno. Tak, co se bude dít pak a co potom bude 6, jako to je crazy. 6 mají být agenti, to znamená toto asi pravděpodobně, co já tady chci vyrobit. A na tohle nechci 2 roky čekat. Jo, takže... Tam je jediný problém prostě s tou pamětí. Ale to bude vyřešit malejma modelama. On bude muset... Prostě, když mu vyřešíme paměť, jak si má pamatovat věci, jak si je má vytahovat, ale ne z ragu, podle mě. Prostě normálně úplně... No, nechápu, co to dělá. Zase má nějaký haluze. Tak,
Já jsem takhle vymyslel, že mu to budeme normálně organizovat do složek jako paměť. Musím to dovymyslet a pak spolu musí ty agenti komunikovat a pak je hotovo. Takže to je jenom takový krátký video.